tady má v takovém pracovat? To je nemyslitelné. Jak si to představujete? Máme vytvářet relaci pro zahraničí. Tak na svá místa. Prosím, asistent. Jedem. Klapka. Klapka. Vážení přátelé, vítáme vás u dnešního televizního vysílání. Úvodem bychom se chtěli omluvit za poruchu, která není na vašem přijímači. Nepodařilo se nám zintegrovat obraz a zvuk. Obraz můžete sledovat pouze v přírodovědném pavilonu, zvuk ve svých třídách. Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás v sledování ranních zpráv z domova. 1. září 1981 se v učebně 207 druhého pavilonu Gymnázia Gottwaldov sešla skupinka čerstvých i několika méně čerstvých držitelů občanských průkazů. Bylo jich 36. Všemocným manažerem nové stáje se stala soudružka profesorka Jugasová. Firma 1A se neohroženě postavila všem nebezpečím a již 1. října odjíždí na pomoc národnímu hospodářství při sklizni rajčat. Rajčata malá, velká, shnilá, plesnivá znamenala první zkoušku pevnosti nového kolektivu. Pak již se stáj 1A zapojila do prostého, ale nesmírně těžkého života studentského, plného nástrah, pastí a nebezpečenství života. Útrapy prvního roku nevydrželi 4 členové a tak do dalšího ročníku postoupilo jen 32 žáků. Prve než mohli započít znovu bojovat proti odvěkému protivníku studentů, museli prokázat své hrdinství všedního dne v pomoci při sklizni zeleného zlata, chmele. Za to, že jich přijelo opět jen 32 a ani později jich nebylo více, vděčí profesorům Kubešovi, Zárubovi, Šromovi a Svobodové. To jsou všechny zprávy. A nyní chvíle hudby. Dej mi pusu, uvařím ti černý kafe na primusu. Dej mi pusu. Předveď svoje ladný kroky, štíhlej pas a schůdný boky. Pošibrej mě hebkým vlasem, šeptám přiškrceným hlasem. Dej mi pusu. Já ti, chlapče, pusu nedám, já si pravou lásku hledám, nepokoj mým tělem hárá, každej se v mým věku stará, aby našel přístav klidný, odtud tedy jáble bídný.
vyplakala moje mládí, uprchlo tak jako sen, na všechno by zbyla jenom v srdci mém vzpomínka jen. Je dobré znáti Archimédův zákon a tvůrčím způsobem jej uplatnit. Přesto se ale také nauč plavat. Po ulici jede opl, dědeček mi do něj kopl. Z intimní korespondence. Milostivá, chtěl bych vás milovat fyzicky, ale třebas i manuálně. Jahody trhala, zmokla jí trvala, jahody trhala na koláče. Chtěla jít k zábavě s vlnami na hlavě, chtěla jít k zábavě a teď pláče. Zoufalá je tak zoufalá, kdo pak jí ukonejší. Trvalá, ach ty trvalá, proč nejsi trvalejší? Kronika našeho života. Seriál, ve kterém vyprávíme o naší společné cestě k dnešku. Uvidíte často neznámé záběry. Uslyšíte vzpomínky pamětníků významných událostí. Vám, kteří pamatujete, chceme uplynulá léta připomenout. Vám mladším pak otevřít živou kroniku doby. V první řadě patří náš dík soudružce profesorce Zdeňce Jugasové. Jako naše třídní to s námi nikdy neměla lehké a vtlačit základy anglického jazyka do našich slovanských palic se jí také nepodařilo. Nepodařilo se to ani soudružce profesorce Hrbáčkové, která ji zastoupila v posledních 2 měsících. Darling, you are lovely, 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 beautiful. A ze snů dámy volají mé jméno Mauglí. A když přijdu na soirée, vyvěšují fangly. La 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 la. Kiss me, please. Follow with time, please. Quickly. A ze snů dámy volají mé jméno Mauglí. A když přijdu na soirée, vyvěšují fangly. Jsem hvězda salonu, co skáče z balkónu. Jsem Mauglí, o kniha džunglí. Keep smiling. Diskrétní přítel dám, na hlavě turban má. Jsem Mauglí, o kniha džunglí. You are sweet. Jsem Mauglí, o kniha džunglí. How do you do, Jsem Mauglí, jsem kniha džunglí. Vojín Mauglí má na bráně návštěvu. Dále náš vřelý dík patří soudružce profesorce Věře Tomáškové, na kterou připadla nevděčná úloha přivést nás k maturitě jako třídní profesorka. Na její průby žádný z nás jen tak nezapomene. Děkujeme vám i za ně. Máme vás moc rádi. Jedno pravidlo sásku a hrát líp než Bůh. Jedno pravidlo sásku a hrát líp než Bůh. Bláznivý nápad, snad nejvíš Marsia smíří. Apolón souhlasí,
doba se s trestem smíří. Král mi dá svá říct, kdo je lepší a on zpívá. Život soupeří. Jednou z mála, která nám tu po celé 4 roky spravovala náladu svým osobitým přístupem k výuce i k nám samotným, je soudružka profesorka Věra Svobodová. Její časté pozdravuj doma, vy bestie jedna a květinové dary po přestávce a mnohé jiné se pro nás staly nezapomenutelnými. Díky vám. Proclaimed in everything I write, you're the light burning brightly onward through the night, onward through the night, onward through the night of my life. Displayed in all the things I see, there's a love you show to me. Pokračovali bychom samo sebou dále. Oprav ten chlorofyl, to je osel. A co tě vznikne? Po celé 4 roky nám byl v chemii věrný profesor Věrný. Díky. Když ti chybí slova, tak mě líbej. Teď by to bylo, soudru profesore Hrubý, na místě. Těžko vyjádřit, jak nám bylo ve vašich hodinách dějepisu. Jisté je, že jsme si odnesli nejen poznatky z historie, ale i spoustu praktických rad do života. Děkujeme. Já jsem byl hlupáček, nerozumný. Vzal jsem si jablůčko, z klína její. To jablůčko, jaký se a moje srdenko.
Dobrý večer, nyní jsou na řadě zprávy televizních novin. Z domova. Celý druhý ročník boje 2. A o přežití se nesl ve znamení profesorského hesla krásně česky znějícího No pasarán. A přece prošli. Ano, přátelé, prošli a postoupili do dalšího kola bez ztráty desítky. Jejich tváře se změnily k nepoznání. Na mnohé začíná rašit mužný vous. Všichni vyhlížejí sešle a upracovaně. A o prázdninách opět vlast volá, že chmel je zlato, to si člověk uvědomí, až když se s ním setká. Pro firmu to mělo být naposledy. A světe div se, opět se jich vrátilo jen 32. Brom je zázračný lék. Během roku se počet členů stáje zvýšil o 1. Byl to však důsledek přirozeného příbytku, jaksi z vyššího ročníku. V prvních měsících nového školního roku byla 3. A požádána o opětnou pomoc. Tentokrát se jednalo o sklizeň vína, tedy hroznového. Za doprovodu svého manažera a profesora Štěrby prožili všichni krásný nezapomenutelný týden. Nevydělali si, ale zasmáli se. Jejich pracovní elán se odrazil v přezdívce. Blbí, ale pracovití. Ze zahraničí. V prvních dnech dubna roku 1984 se všichni členové stáje 3. A podrobili braneckému výcviku. Profesorky Jugasová a Faldíková a profesoři Hrubý, Šobáň, Valenta, Kubeš a Hála vytvořili příjemné, milé a přátelské prostředí pro týdenní nádherný pobyt na rekreační chatě ve Velkých Karlovicích. Moc se jim tam všem líbilo. Hlavně běhání v masce a v atombordelu. Pak již nic nebránilo zdárnému ukončení 3. ročníku. Konec zpráv. Inzertního katalogu. Terén vhodný pro rozhovor s tchýní vyhledám a upravím, značka, osamělý pyrotechnik. Chlapské vyznání. Kvůli tvému ksichtu zabulal jsem šichtu. Začíná druhá část kroniky našeho života. Náš kladný charakter, morálku, uvědomění se v nás snažili najít a probudit soudružky profesorky Novotná, Nedbálková a soudruh ředitel Střecha. Snad jejich snaha padla na úrodnou půdu, ale to vše prověří až život. I vám patří naše poděkování. They think that love is a game to play. They ought to know that I get my way. They look at you with starry eyes. Very soon they all realize. Play with fire and the fingers burn. I wanna tell them they never learn. I won't let you go. No, no, no. I'll never let go. Now, baby, you know there's a special kind of love. There's something magic when we touch. I won't let you go. No, no, no. I'll never let go. I just couldn't hide all the love I feel inside. I want you with me by my side. By my side. I never dreamed I would stay with you. Zhluboka dýchat, vypnout prsa, břicho zastrčit, v zdravém těle zdravý duch. Plynovou masku připravit do pohotovostní podoby. Poplach! Tato a podobná hesla jsme slýchali po celou dobu studia u profesorky Kovaříkové a profesorů Šobáně, Valenty, Hály. Za naše zocelená těla vám patří dík. Play for the hip hop. Play it on the radio.
náčelníci, písenku jsme si domluvili na dnes? Nebo na pondělí? Teď už tato slova jen doznívají v našich myslích. Měli jsme vás, soudruhu profesore, rádi, i když jste si z nás dělal občas randu. Ale byl jste k nám vždy férový, ale co jsme si i zapamatovali. Naše poděkování patří i soudružce profesorce Valinové, která nás naučila, že proud není nic na jídlo, ale fyzikální veličina. Děkujeme vám. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Střídavý, střídavý, silný elektrický proud. Střídavý, střídavý, zkrátka elektrický proud. Kdo tu všechno byl? Okresní a krajský inspektor, hasičský a recitační sbor, poblíže obecní váhy tříčlenná delegace z Prahy, zástupci nedaleké posádky pod vedením poručíka Osádky, početná skupina montérů, jeden z nich pomýšlel na dceru sedláka Krušiny, dále krojované družiny, alegorické vozy, italský zmrzlinář Antonio Kozy na motocyklu Indián a svatý Jan z kamene vytesán. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. A plus B rovná se C, možná, že i na druhou, ale to je ve hvězdách. Hvězdy prý nelžou, ale kdo ví. Dnes člověk nesmí už ničemu věřit. Víte, soudruhu profesore Manďáku, děkujeme vám za to, že jste nám v hodinách matematiky nikdy nelhal. Bylo nám s vámi dobře. Díky. Profesor Náhlovský náhle mě vyvolal a já byl dutý jak bambus. Pravil mi, rád vás mám, přesto vám 5 dám, dneska jste dutý jak bambus. Táta mě za známku přetáhnul deštníkem, přelomil uprostřed bambus. Pak mi řekl, Viktore, všechno ti odpustím, nový, když seženeš bambus. Ráno běžím do obchodu, šicí stroje bambus, vejdu dovnitř, otážu se, máte paní bambus. Paní mě odbyla, vážený příteli, půl roku nemáme bambus. Nechte si poznámek, počkejte, až přijde vedoucí Boleslav bambus. Umění je nejen darem přírody, ale plodem dlouhého a přísného studia a velkých obětí. Škoda, že nás tomu učili jen 2 léta. I přes tuto krátkou dobu si to mnozí z nás vzali k srdci a umění je pro ně víc než pouhé slovo. Děkujeme vám, soudružko profesorko Fidlerová, i vám, soudružko profesorko Novosadová. Milá soudružko profesorko Trávníčková, chceme i vám poděkovat za výuku základů výroby a mrzí nás, že nevždy jsme spolu vycházeli v dobrém. Ale říká se, konec dobrý, všechno dobré. Naše poděkování patří i soudruhu profesorovi Manďákovi a externím vyučujícím. Say to me, you let me hold your hand. I let me hold your hand. I wanna hold your hand.
I feel happy inside. It's such a feeling that my love I can hide, I can hide, I can hide. Yeah, you got that something I think you'll understand when I say that something. I want to hold your hand. I want to hold your hand. I want to hold your hand. And when I touch you, I feel happy. Náš obdiv patří i profesorce Dudíkové, která se nás nezřekla a vydržela s námi zeměpise i ve 4. ročníku. Naučila nás, že Ústkut není žádná sprosťárna, ale město v Sovětském svazu. Odcházíme s dobrým pocitem dostatečných znalostí, za které vám děkujeme. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares and their lives will be stronger and free. Ruština je jeden z nejpoužívanějších jazyků na světě. V Sovětském svazu je asi 265 milionů lidí. Co je proti tomu naše gymnázium a naše třída, která s ruštinou bojovala celé 4 léta a nevždy úspěšně. Za to, že to neskončilo úplným fiaskem, děkujeme soudružkám profesorkám Slaměníkové, Kubečkové a Kohoutkové. Přesto vás prosíme, vydržte s námi až do finiše. Faire l'amour fait pleurer, à quoi ça sert d'aimer? L'amour, ça sert à quoi? À nous donner de la joie, avec des larmes aux yeux, c'est triste et merveilleux. Pourtant on dit souvent, l'amour c'est décevant, il y en a un sur 2 qui n'est jamais heureux. Même quand on l'a perdu, l'amour qu'on a connu, il vous laisse un goût de miel, l'amour c'est éternel. Tout ça c'est très joli, mais quand tout est fini, il ne vous reste rien qu'un immense chagrin. Tout ce qui maintenant te semble déchirant. Tím končí seriál Kronika našeho života. Na jeho realizaci měli největší podíl soudruh ředitel Rostislav Střecha, soudruzi zástupci ředitele, soudruzi profesoři, soudružky uklízečky, soudružky kuchařky, soudruh školník a v neposlední řadě pan Maňas.
Příští týden uvidíte na svých obrazovkách. Ústřední půjčovna filmů Praha uvádí český kriminální film Kroky ve tmě. Dneska už musíte do postýlky, páni doktory. No. Šup. No. Tak. Dobrou noc. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc, děti. Dobrou noc. Maturita. 4 roky přicházela, den po dní, až najednou zaklepala na dveře se štítkem 4. A. Vstupuje za dveře do třídy, v níž se skrývá 4x365 dní, 4x jaro s létem, podzim se zimou. A moc příhod a vzpomínek si hlavní příčinou našeho rozchodu. S pledním žákem v abecedě opustíš naši školu a rozeženeš nás na poslední prázdniny. Z nich už se však do školy nevrátíme. Tak jako ze stromů spadne na podzim listí, tak odejdou i naše školní roky, naše bezstarostné mládí. I když nám toho vezmeš tolik, nezlobíme se. Protože jedny dveře sice zavíráš, ale jiné otevíráš. Ty do života, do samostatnosti, do práce i radosti. Ve čtvrtek 6. června se maturitní osudí dotočí. Nezůstane v něm jediný míček. Studenti se rozkutálí. Už je nikdo nedá dohromady. Ale ano, věřím, že se zase někdy sejdou. Jenom už ne tak, aby za Cigánkovou byla Čagánková, za Fojtou Galík a poslední v abecedě Zimáčková. Jako když byli 4. A.